Prajem dobrý deň, vítajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. V Bruseli sa dnes začína dvojdňový summit lídrov štátov Európskej únie. Témy sú jasné, bude sa hovoriť o situácii v Gaze a v Izraeli, bude sa hovoriť o migrácii a bude sa hovoriť o ukrajinskom konflikte. Robert Fico tam prichádza s jasnými postojmi, odmieta podporovať ďalej vojenský Ukrajinu, takisto sa predpokladá, že bude mať negatívny postoj k migračnému paktu. No a o tom všetkom budem teraz hovoriť s bezpečnostným poradcom Andorom Šándorom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Srdečne vítam takto naživo, lebo diváci vás poznajú len cez Skype alebo cez sprostredkované obrazovky, takže som rada, že sa vám podarilo prísť naživo do Bratislavy. A my sme vám teraz poslali darček do Českej republiky, pretože náš bývalý minister obrany Jaroslav Naď robí poradcu vašej ministerke, pani Černochovej. Čo na to hovoríte ako bezpečnostný expert? Tak pokud by to mělo znamenat stejný stav ozbrojených sil, jako je na Slovensku, tak to by určitě nebyl radostný přínos. Na druhou stranu panu Naďovi já osobně neznám. Vím, že kdysi dělal ve vojenském zpravodajství. Přeju hodně sil s paní Černochovou. Opravdu to nebude jednoduché, ovšem to je na nich, jak si vytvoří vzájemnou chemii. Pro mě to bylo prostě zvláštní. Je to druhý pokus, kdy bývalý policejní prezident Gašpar, jestli se nepletu, měl radit ministru vnitra. Je to takový zvláštní, ale já jim to přeju, ať si to užijou. Tak asi na to sú dôvody a predpokladám, že aj keď pán Naď už to stihol okomentovať, teda stihol okomentovať našu novú posádku na ministerstve obrany takým veľmi nediplomatickým, netaktným spôsobom, na čomu to už bezpečnostná komunita vytkla, že či si myslí, že je to dobrý nápad začínať ne tým, že urobí rozbroj so slovenským protiažkom, keďže asi bude aj na to, aby budoval nejaké vzťahy, ale uvidíme. Ako to celé dopadne? Je to jejich vec. Je to ich vec, tak. Vy si ho platíte, my už nie. No, poďme sa pozrieť na našu dnešnú tému. Začína sa dnes dvojdňový summit lídrov Európskej únie. Ako som povedala, situácia bezpečnostná v Izraeli a v Gaze, situácia na Ukrajine a plus migrácia, respektíve rôzne otázky spojené s migráciou. Vy ste bezpečnostný poradca a hneď všetky tieto tri témy vlastne nejakým spôsobom budú mať alebo majú dopad aj na nás, na Slovensko, na Čechy, na celú túto našu oblasť. Začnem asi po poradí, a to je izraelský konflikt, respektíve ten útok Hamasu, ktorý prišiel. Vidíme po ňom veľkú podporu Hamasu v metropolách európskych. Vidíme demonstrácie, vidíme protesty. Takisto sú upozornenia z bezpečnostnej komunity, že ľudia, ktorí utekajú v migračnej vlne aj z tejto oblasti, že medzi nimi môžu byť teroristi. Vy ste v súvislosti aj s týmto konfliktom v Gaze mali také veľmi provokatívne vyhlásenie, že my si zarábame na tretiu svetovú tými konfliktami, ktoré postupne vznikajú a my ich nejakým spôsobom nehasíme. Já jsem doslova řekl, že ty kořeny, které mohou vést té třetí světové válce, hojně zalíváme. Ona teď se zdá, že ještě není na spadnutí, ale pokud se ten svět, a já už začínám být velmi skeptický, jak si nezamyslí nad tím, kam kráčí, a nenajdou se to skuteční vůdci, kteří by tenhle ten trend byli schopni a ochotni zastavit, tak se tam jednoho dne bohužel můžeme dostat. Pro mě je to velmi nepříjemné, protože máme dva konflikty, který jeden překrývá druhý, a pro mě to má ještě tu konotaci, že vlastně to začalo prvním, to nebyl úplně konflikt, ale byla to koronavirová krize, která prověřila a ukázala neschopnost politického vedení a i státního establishmentu s takovou krizí se vypořádat, a bohužel ta válka na Ukrajině začala tak brzo, že jsme neměli možnost si popovídat a říct si, co jsme udělali dobře, co jsme udělali špatně. Mně nejde o to, aby někomu padaly hlavy, ale vlastně udělat takovou sebereflexi, poučit se z toho. To jsme neudělali a volně přecházíme do dalších konfliktů, jejichž podporou či nepodporou vlastně nepomáháme tomu, aby ten svět byl bezpečnější. A to mě docela dost zaráží. On ten izraelský je relativně daleko, je celkem nepochybné, že by v případě, kdyby skutečně Irán šel do toho konfliktu napřímo, ne přes Hizbalách v Libanonu, že by aliance nezasahovala. To je pravda. Ale ty dopady z hlediska ekonomických, ty by byly velké. Vemte si jenom, že
Irán kontroluje Hormuzskou úžinu, kterou prochází obrovské množství ropy do světa, a kdyby ji zablokoval, což není takový problém, a nebo kdyby Američané se ji snažili odblokovat, tak ten konflikt je skutečně na spadnutí, a to bychom tady v Evropě nepochybně pocítili velmi silně. Plus samozřejmě tu otázku té migrace, neboť pokud dojde k tomu pozemnímu konfliktu v Gaze, dneska v noci jsme měli možnost slyšet o tom, že nějaký násun vojsk tam byl, izraelský, tak kam ti lidé budou utíkat? Egypt je nechce přijmout, protože se bojí, že tam přijdou pohrobkové z muslimského bratrstva, z nichž vlastně se stal Hamás. Jordánsko nemá žádný zájem, když 55% obyvatel Jordánska jsou Palestinci. Kam by ty lidi šli a kudy by šli? Já si myslím, že tady to je velmi nebezpečná situace, kdy jsme svědky, jak všichni aktéři musí ukazovat svoje mužná prsa, to ego, protože na Blízkém východě se to chce. Nemůžete být smířlivý beránek, nějaká holubice míru, ale aby nás ty výroky nezatáhly do většího problému, než jsme. A poslední věc k tomu, co jste řekla, a ono i v našich médiích, nevím, jak ve vašich, se to úplně neodehrálo nějak nahlas, vyjádření prezidenta Erdoğana. Hamas jsou jaksi osvobozenecká skupina lidí, jsou to mudžahedíni, nejsou to žádní teroristé. Prezident Erdoğan je prezidentem Turecka, země, která má druhou největší armádu v Alianci. A jak se budou hledat společná stanoviska v rámci Aliance, to jsem na to hodně zvědavý. No to bude velmi zaujímavé, ale keď se teraz pozrieme na summit, o ktorom sme začali hovoriť. Aké má on, alebo aké majú lídri európskych krajín možnosti na tom samite, čo môžu povedať, a v princípe ako nebude to len nejaká deklarácia nejakého postoja, ale reálne zasiahnuť do situácie v Gaze a v Izraeli? Máme šancu ako Európa? Premiér Fiala včera, když byl náš premiér, když byl v Izraeli, tak prohlásil a slíbil Netanyahuovi a prezidentu Herzogovi, že se zasadí o to, aby Evropa jednoznačně a jednohlasně, jednomyslně podpořila Izrael. Chci teda vidět, jak bude ohýbat, promiňte mi ten výraz, loket španělskému premiérovi, nebo Španělsko se víc staví na slavu Palestinců. Ani ti představitelé velkých zemí, které mají velkou muslimskou menšinu, nebudou velmi ochotni, byť samozřejmě vyjádří tu podporu, ale budou se... A to jsou velké silné krajiny. Přesně, Unie. Ale budou se dívat na tu odezvu, kterou už tam dneska k tomu konfliktu mají. Já neumím, jak si odhadnout, co ten summit přinese. Ono nějaké komuniké, co si budeme nalhávat, to se nějak dá na ten papír dát a bude se demonstrovat nějaký postoj. Tím nechci zjednodušovat fakt, že Izrael byl napaden Hamásem, byl napaden velmi brutálním způsobem, že se má právo bránit, že na druhou stranu bychom neměli na ten konflikt dívat, že začal 7. října, on nezačal 7. října, on vlastně začal od doby, kdy, a to nebyl Hamás, ale byl to vlastně arabský svět, kdy Izrael byl ustaven rozhodnutím Rady bezpečnosti OSN, ale nebyl ustaven stát Palestina a podobně. Od té doby ten konflikt má svůj potenciál toho, že obě strany spolu nechtějí žít, nejsou ochotny spolu žít, udělali si nepěkné věci a že ty problémy k vyřešení tady pořád jsou, a nejsem si jist, jestli tento konflikt, ať dopadne jakoby více napomůže k tomu, že vznikne něco jako samostatný palestinský stát, neboť ti přátelé Erdoğana a Hamas, když to takhle odlehčím, sami oni nechtějí žádný palestinský stát, no, chtějí zahnat Židy do moře. No veď právě. No. To je, a druhá věc, Palestincov takisto nikto nechce z tých okolitých krajín. To je přesně to, čo oni hovoria, že to je problém. Používate nás jako handru, kterou si utriete topánky, keď je treba. Citujem teraz diplomata, který byl hosťom v mojej relácii minulý týždeň. Ak sa pozrieme na to, na ten konflikt, ktorý tam prebieha práve teraz, my v Európe bojujeme, teraz nám tu vrcholí migračná vlna, ktorá tohto roku bola mimoriadne silná, mimoriadne brutálna a mimoriadne nezvládnutá, ak sa na to pozeráme. Vy ste nám zavreli hranice, respektíve dali ste nám kontroly. No ja úplne Poliaci, ne, no nemyslím vy, ja ako, viem, ako Česi, ako vás z toho neviním, ani nikoho z toho neviním, chápem to, lebo to bol logický krok, keďže naša hranica s Maďarskom nebola strážená.
Nakoľko je pravdepodobné, že v tej migračnej vlne sú závadoví ľudia, ktorí sú spojení s teroristickými kruhmi? Tak vylúčiť sa to samozrejme nedá. Ja sa obávam, že těch lidí, kteří nás nemají rádi, už tady je dost. Mohou přijít další, o tom není pochyb, zda máme schopnost to vůbec tomu zabránit, o tom velmi pochybuji, ale chtěl bych říct, vy jste to nazvala logickým krokem, jenomže my děláme takzvaná logická opatření v situaci, kdy naprosto nelogicky řešíme migraci. My se pořád ptáme o tom, jestli budou nějaké kvóty, jestli bude nějaká readmise a my neřešíme úplně ten kardinální problém. A ten je, že k nám chodí lidé se zemí, které jsme my bohužel napomáhali k jejich rozbití. Afghánistán, Irák, Syrie, Libie. Přes Libii chodí řada lidí z toho pásma Sahel, protože nikdo tu libijskou hranici nekontroluje. Takže my máme, tady máme problém, že z těchto zemí sem chodí ti lidé a nikdo jim v tom neumí zabránit. A pak nejsme schopni bránit jižní hranici, ale opravdu efektivně. Tak, aby když ustanovala se Frontex, tak se řeklo, že bude 1500 policistů ve Frontexu. To mi přijde, jako když ti lidé, co to v Evropské unii dělali, buď neviděli, jak vypadá mapa jižní Evropy, nebo jim ukázali mapu někoho jiného, protože to je naprosto směšný počet. To prostě je iluzorní. Pak nejsme schopni ti lidi vrátit. A mě fascinuje vyjádření třeba Macrona, že my teďka opravdu ty skuteční teroristy odešleme zpátky. Když o nich vědí celou dobu, tak na co čekají? Čekají na to, až někoho zabijou vždycky? To mě přijde neuvěřené. V tohle je naprostá nezodpovědnost těch politiků, kteří nejsou schopni jednat, kteří neumí jednat. Myslím, že to byl Tunisán, který zabil ty dva švédské turisty při tom fotbalovém utkání, no před ním, no tak ten tam byl 10 let nelegálně. A my nejsme, jsme úplně impotentní, abychom vlastně byli schopni už ty, o kterých víme, že jsou závadoví, abychom je odsaď dostali pryč a zabýváme se, to prosím není na vás, jestli sem nepřijdou nějaký další, ale on už jich tady je přece dost, ale my s tím nic neděláme. A to je tragédie celého toho politického establishmentu, který si s tou krizí prostě neumí poradit. A jestli pro Německo, které zaplať pánbůh prozřívá, je migrace zdrojem pracovní síly, tak ať to řeší jinak, ať si udělají pracovní náborový místa a neřeší to tímhle způsobem. A já, kdybych byl, já se klidně dovolím říct, jak byl italský ministr vnitra, tak prostě nepustím ty neziskové lodě německý, který vozí ty migranty na Lampedusu, tak ať je odvezou do Hamburku. Když to by jako přece, jestli takhle ta Evropa bude dál pokračovat, tak jí zvoní umíráček. Je mi líto, ale v jistý chvíli se ty státy opravdu začnou bránit, protože na jednu stranu se nic nedělá k té ochraně a pak, když se jim tam nakumulují, tak nikdo zase nechce být solidární a nechce si ty lidi vzít. Když Italové řekli, budeme vám je posílat vlakem nahoru, Rakušané řekli, zablokujeme Brennero. Tak jako tohle to přece není Evropa, která je schopná inteligentně, v zájmu občanů, v zájmu zachování Schengenu, řešit problém migrace. No napokon, opět budem teraz citovat oficiální média, nie sú to žiadne alternatívne média, které priniesli články o tom, ako Švedi mají problém právě s imigrantami, kteří přišli v takýchto vlnách, nie sú kompatibilní s tým švédským väčšinovým elementom, tvoria vlastné getá a teraz Ajhľa zistili, že na švédskych základných školách učia nejakí džihadisti alebo ľudia, ktorí majú blízko k džihadistom. Toto si myslíte, že je scenár aj pre Nemecko, pre Francúzsko, v podstate pre Britániu, pre všetky krajiny, ktoré majú väčší počet moslimov z týchto kruhov? Tak my přesně ani nevíme, co se někde v těch komunitách děje. My ty komunity neumíme ani penetrovat. Mezi ty lidi může buď někdo, kdo je jako on, ale oni se ani nenacházejí, ti lidé, kteří by byli schopni takto fungovat. Já jsem žil ve Velké Británii několik let. Tam to aspoň začalo v tom, že ti policisti byli i jiné rasy. Že nemůžete jako bílý člověk jít mezi některé typy přistěhovalců, protože oni vás nevezmou, nebudou vás brát. A tohle to je celý problém v tom, že jsme to nechali vytvořit se. Máte v Berlíně německy mluvící čtvrti,
nebo promiňte, turecky mluvící čtvrti, je tam svoje noviny, svoji televizi, oni ani nepotřebují mluvit německy. Ale to stále ještě Turci jsou ještě jiná kategorie, protože oni sem přicházeli, ta prvá ano. generace v 50. rokoch, vybudovat prišli německý za prácou. Automobilní průmysl. Jedna věc a druhá věc je, oni se dostali z tých úplně zubožených tureckých podmínek vidieckých, kde pomaly bývali s kozami v jedné izbe a nemali splachovací toaletu. Taky, no. Áno, ale prišli a tá prvá generácia, to je zase moja skúsenosť, pretože my ich tu máme aj v Rakúsku za hranicami a paradoxne v Hainburgu, ktorý Turci nedobili, keď ho dobíjali svojho času v 17. storočí. A v Hainburgu je ich teraz proste, je to prečíslované a tí domáci sa práve na tom usmievajú, že tak vtedy nás nedobili a dnes ich tu máme a tá nová generácia mladá, už aj starí Turci, tí pôvodní, prví, hovoria, že to už nie je dobré, pretože oni už nemajú ten pracovný návyk, oni už chcú všetko hneď, oni už majú predstavu, že majú nárok na to, aby mali mobil, počítač a ja neviem čo, proste všetky tie výmoženosti, ktoré patria, ale nič preto sa nedá urobiť. Je to selhání státu. To se jinak nedá nazvat, protože nemůžete otevřít dveře nekontrolovatelnému přílivu lidí, aniž byste o nich cokoliv věděli, aniž byste měli představu o těch lidech. A vlastně s kým si vy prověříte něco o tom člověku, když přichází z rozvrácené země? Pochybuji, že nám, Talibán bude někde v Kábulu odpovídat na naše dotazy, jestli Abdullah, teď jsem si vymyslel jméno bývalého ministra zahraničí, jestli je člověk bez nějaké kriminální minulosti, nemáme šanci. Nemáme šanci z Libie, nemáme příliš velkou šanci ze Sýrie. A takových zemí bohužel je více. A dokud tyto země nebudou zastabilizovány, dokud i ti lidé v těch zemích nebudou mít pocit, že tam je dobře žít, tam nebudou podporovány občanské války, nebudou tam problémy, které vidíme za posledních, já nevím, skoro už 15 let, no tak potom ti lidi budou chodit sem, protože se chtějí mít lepší, nechtějí umřít. To i mě můžete zazlívat, každý tak. se chce mít a lepší. A pokud dokážeme šlápnout na ten biznis těch převaděčů, to, tak to prostě bude velmi výnosný obchod. V roce 2015 se odhadovalo, že pašeráci vydělávají na biznisu ze severní Afriky 6 miliard ročně dolarů, což jsou obrovský peníze. Dokonce to bylo organizované na internetu, jste si přečetla, kdy která loď odplouvá ze severní Afriky jako do Evropy. No tak jako, když to vím já a vidí to normální lidi, tak to musí vědět ti, kteří by měli s tímhle něco dělat. A bohužel jsme naprosto neschopní tohleto řešit a tohleto je problém té Evropy, kdy nejdřív padne Schengen, pokud s tím něco neuděláme, a pak to odnese celá Evropská unie. Je mi líto, ale tohle, jestli něco má potenciál zničit integrační proces Evropské unie, tak je to nezvládnutelná migrace. Toto nie sú veľmi pozitívne vyhliadky, ale myslím, že my ich tu nevyriešime. Uvidíme, čo povie teraz ten dvojdňový summit, čo budú deklarovať lídri európsky. Poďme sa ešte pozrieť jedným veľmi rýchlým pohľadom na Ukrajinu, ak sa dá. Už počujeme rôzne stanoviská aj z toho priestoru. Hovorí sa o tom, že teda končí sa ukrajinská ofenzíva, ktorá teda bola, aká bola, pretože prichádza opäť jeseň, opäť bude zlé počasie a tak ďalej. Ako vidíte budúcnosť konfliktu ukrajinsko-ruského? Myslíte si, že dôjde v dohľadnej dobe, v horizonte niekoľkých mesiacov, k nejakému riešeniu, že sa to upokojí a že dôjde k nejakej dohode? Ja sa obávam, že tá ukrajinská ofenzíva byla vynucená snahou ukázat do summitu nebo okolo summitu NATO ve Vilniusu, že jsou schopni dosáhnout úspěchu. Já jsem byl vždycky skeptický. To není, že bych stranil Rusům, vůbec, já nemám rád. Ale to, že je nemám rád, nebudu zavírat oči nad realitou, která je. A když chcete vědět, jak to vypadá skutečně na té frontě, tak se pojďte na mapu. A mapa nelže, mapa vám řekne, kdo jaké území drží. Takže ta ofenzíva a řada progresivisticky naladěných analytiků stále mluvila takových hloupostí, jako že vedou Ukrajinci 2 měsíce průzkum bojem. To jsou lidi, kteří tomu ani nerozumí a vyjadřují se k tomu. To je jedna věc. Druhá věc je potřeba říct, že záškodnicky Ukrajinci mají velké úspěchy. To, co dokážou Rusům dělat jak na obsazených územích, tak na území Ruské federace jako takové, klobouk dolů, na druhou stranu si nemyslím, že to povede k tomu, že by, a tím se budu snažit odpovědět na vaši otázku, že by to Rusy přimělo k nějakému jednání. Rus dobře ví, že vyčerpává Ukrajince,
ví dobře, že jestliže má Ukrajina přiznaných 70 tisíc mrtvých, tak je to vlastně 40% plus zranění, 40% původního stavu armády, takže má velké problémy, pokud jde o početní stav. A ví dobře, že nepotřebuje příliš mnoho dělat, jenom neustále Ukrajince vyčerpávat. A vsází na to, že ta podpora ze západu bude chabnout nejenom proto, že jsou lidi možná unavení konfliktem, ale popravdě řečeno, my jim nemáme co dát. Ono od premiéra Fica říct, nic jim vám už nedáme. Je to dokonce logicky. Dali jste jim letadla, to jste se dobře zbavili šrotu, dali jste jim nějaký Zuzany, dali jste jim cokoliv. Asi už toho moc nemáte, co dát. Protiraketový systém. Dali jste jim S-300, kterou jste dostali v rámci delimitace z československé armády. Měli jste tu Patriot, který už odjel zpátky do Německa. Aha. Tak ale dostali jsme Mantis německy, tak na nějaké malé lokální cíle to stačí. Přesně. Bude na nic větší. No, ale teď mi dovolte ještě ale jednu kardinální otázku. Bez ohledu na to, jestli ten konflikt skončí za měsíc, za rok, v jaké fázi skončí, já se nedomnívám, že by Ukrajinci byli schopni dobít všechna území zpátky, protože Rus, když se rozhodne, že zmobilizuje milion vojáků, tak je prostě zmobilizuje. Ale co bude potom? I kdyby teda teoreticky Ukrajina dobila své území zpátky, co bude s tou ruskou menšinou? Jak budou žít spolu? Budou se schopni vůbec spolu dohodnout? Jak to bude, když Rus teda část toho území mu zůstane? Tak ten gerilový a partizánský boj Ukrajinců na tom území, na to se můžou spolehnout. To Ukrajinci umí velmi dobře a mají to za léta vyzkoušený. Jinými slovy, my když mluvíme o nějakém konci války, tak bychom měli mluvit o tom, jak bude ale vypadat, jak, co se tady vlastně na tém území stane. My máme v Evropě řadu zamrzlých konfliktů, máme nějaké Podněstří, Kypr a já nevím co všechno, ale tohle je veliký problém. Tohle je na vašich hranicích, je to veliká země, důležitá země, která bude generovat řadu problémů do budoucnosti. A tady bych já chtěl slyšet někoho, kdo se zamýšlí nad tím, jak to bude vypadat po skončení toho konfliktu. A samozřejmě není možné Rusa odměnit tím, že si to nechá. Ale co budeme dělat? Jak se vlastně dohodneme? Jak to vlastně prakticky uděláme? Ono, ti politici mají často řadu různých vyjádření, ale mě by zajímalo, aby někdo z nich aspoň trochu naznačil, jak to vyjádření, které pouští do toho veřejného prostoru, jako chce v praxi naplnit. To by mě skutečně zajímalo. To bude zajímat asi viacerých. Děkujem, že jste přišli. Potěšení na mé straně. Uvidíme mějte opět a budeme komentovat tyto témy. Dovidenia. Děkuju, naschledanou. No a mojím hosťom bol dnes bezpečnostný poradca Andor Šándor. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Dovidenia.